Dobrý podvečer, vážení přátelé, protože už nemůžeme říkat večer, ale podvečer. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je paní doktorka Peková. No a protože už máme po covidu, tak se ho zmíníme jenom okrajově a budeme si povídat o mnoha jiných záležitostech. Takže paní doktorko, já vám přeji dobrý večer, krásný dobrý večer, jarní, a doufám, že se vám naše povídání bude líbit. No, pane Kapale, moc krát děkuji za pozvání, je to vždycky báječné s váma, však víte, a děkuji rovněž i posluchačům, že si udělali na nás čas. Já myslím, že máme zase připraveno celkem dost zajímavých informací, tak snad ten večer bude užitečný i pro ně. Taky věřím. Paní doktorko, pan prezident, jejich prezident, jak já říkám, Pavel, prohlásil, že on očekává nebezpečný zmutovaný virus COVID-19, který bude mnohem více smrtelnější a nakažlivější, a že pokud ta mutace k nám dorazí a že už k nám doráží, takže bude nutné opět plošné očkování. A já se obávám, že oni, to WHO, nás chtějí do toho očkování nutit zákonem. A domnívám se právě na základě vašich vědeckých poznatků a co jsme si povídali, že to, co říká pan prezident, jejich prezident, tak je nesmysl. Jak to vidíte vy, že by měl zmutovat do nebezpečnější a smrtelnější formy? No, nevím, já jsem si už před nějakou dobou všimla, že tady ti úředníci, kteří takzvaně vládnou naší zemi, já nevím, prostě vládnout, to je takové slovo, které podle mě vůbec jim nepřísluší, aby se vlastně spojovalo s jejich osobami, tak se mně zdá, jako kdyby někdy četli, jako kdyby jejich mluvící hlavy četli jakési texty, které někdo podstrčil, akorát si spletli prostě tu datumovku tam, že to třeba bylo z roku 2022 či 2021, asi toho nevšimla, bo ta datumovka tam nebyla, já nevím. No, rozhodně v tuto chvíli žádný covid není vůbec na programu dne. My vlastně už nepřestali vyšetřovat, už to vůbec, jakože už to po nás ani nikdo nechtěl. Amerika rovněž zrušila tu nesmyslnou povinnost, že když chcete cestovat do Ameriky, tak musíte mít očkování proti covidu, takže už se snaží to prostě zatáhnout za ruční brzdu, co to jde, a odpískat to a schovat a zamést to pod koberec, což se teda nesmí stát, ale rozhodně se nedomnívám, že by tady hrozil nějaký zmutovaný covid, protože, jak jsme si říkali už asi před 3 lety, že ten virus v podstatě uhyne na to, že nabere tolik mutací, že ho to zabije. No a ten Omikron už měl mutací strašně moc, že už ani se vlastně nevědělo, z čeho vyšel, takže se asi uzavřelo mezi řádky, že vyšel zase z nějaké laboratoře. No a z Omikronu může vzniknout jenom něco víc ještě promutovaného, a to už potom i ten Omikron neměl téměř žádnou kliniku, takže já myslím, že lidi už můžou toto úplně pustit ze zřetele a přestat se tomu věnovat, a možná tady ti, co sedí nad náma a takzvaně nám vládnou, tak by si mohli správně odatumovkovat ty dokumenty, které jejich čtecí hlavy čtou, a aby tady nešířili poplašné zprávy. Že toto považuji za poplašnou zprávu, to nemá žádnou podstatu. Já jsem rád, že to říkáte, protože já si to myslím taky. A takže necháme covid covidem, já si taky domnívám, že je mrtvej, zaplať pánbů. Ale teďka jedna věc. Zase nám umřeli známí, kteří byli o očkovaní. A dokonce ve dvou případech umřeli ti známí, a v té lékařské zprávě o úmrtí příčina neznámá. To je zajímavé. No, myslím, že by se měli vzpamatovat lékaři už konečně, a proč čím dál se to bude oddalovat, tak to neznamená, to oddalování neznamená, že se to vyřeší tímto oddalováním a vyhníváním, ale prostě jenom to dopadne daleko hůř a hůř na ty lékaře, nebo prostě na ty jedince, kteří oddalují vlastně to rozuzlení. Jako dnes už se prostě těch informací z zahraničí je tolik, že skutečně ta vakcinace byla přímo zdraví škodlivá, mnoho těch lotů bylo nebezpečných, a v Německu už to dokonce řeší mainstream, takže to asi jenom otázkou času, kdy už to asi prosákne i do mainstreamu českého, ale mně už přijde, že to vlastně už ani o tom, to je téma prostě pro právníky teď, a je to téma pro ty, kdo byli poškozeni covidismem. To znamená buď, že byly zlikvidováno jejich zdraví, jako ten, koho život byl zlikvidován, tak bohužel už prostě k tomu nic neřekne. Ale ti, kteří přišli o zdraví nebo prostě přišli o své
biznesy, které se budovaly léta letoucí, takový ty drobní a střední podnikatele, tak teď už těch informací, prostě, o které se dá opřít, je tolik, takže je prostě jenom potřeba, aby i ta oblast těch právníků se prostě vzchopila, těm lidem pomohla, aby si to, a už je to vlastně věcí pro soudy, to už není, proto by se o tom asi i nějak zvlášť mluvilo, protože už se to valí ze všech stran, jako těm informacím nelze už asi uniknout. Jdeme na další věc, paní doktorko. Dneska máme státní svátek, den osvobození od nacistů, od nacismu a fašismu, ale já osobně to slavím 9., protože moji rodiče nebo můj otec žil v Praze v té době a vyprávěl mi, co se dělo v Praze, vyprávěl mi, kolik tam padlo lidí, kolik tam padlo i těch rudoarmějců. A takže tam se válčil ještě 9. a 9. skončila v Praze válka, tak co říkáte na to, že jsme po desetiletí měli tady 9. Navíc ještě podepsaná smlouva toho 7. v noci ze 7. na 8. v Remeši byla bez vítěze druhé světové války a to byl Sovětský svaz, ať se to komu líbí nebo nelíbí. A ta druhá, co si přivezli do Berlína, ty popaláše německý, tak začali podepisovat těsně před půlnocí 8. a skončili asi 0:31 hodin 9. Takže co říkáte na to, že nám teďka změnili ten den osvobození z 9. na 8. a navíc prý uvažujou, zatím to nikde nebylo, musel by se měnit zákon, ale prý se uvažuje o tom, že se zruší státní svátek 8., bude to významný den a bude to den vítězství nad nacismem spojenců v čele se Spojenými státy. No, pane Kapele, já se domnívám, a nikdo mi to teda nevymluví, já se domnívám, že muž je muž a žena je žena. Ano. V Československu byl 9. květen jako státní svátek uzákoněn nějakým zákonem z roku 51, ten pocit. A tento zákon ten den označil za výročí osvobození Československa sovětskou armádou. Takže muž je muž, žena je žena a naše země byla osvobozena sovětskou armádou a tento státní svátek se slavil 9. května. Takže já ho mám prostě, já jsem už jako... Prostě už mi asi těžko někdo předělá, takže já budu slavit 9. května. A mimochodem, tady v naší obci, v naší malebné obci Pchery, jsme si onehdá všimli, jsme šli na procházku se psem a tam je taková bílá zeď. A tam byl takový nápis a byl teďkom zatřený, ale je pořád ještě vidět. A tam je něco v tom smyslu se Sovětským svazem na věčné časy a nikdy jinak. Tak mě to jakože opravdu pobavilo, protože ten nápis je tak zatřený, že se dá ještě jakože číst. Je prostě zatřený, aby nikdo neřekl. Dá se ještě číst a já myslím, že se toho dočkáme i za našeho života, že zase někdo vezme houbičku a ten nápis prostě vyčíst, aby byl opravdu vidět a zase budeme ten 9. květen mít v kalendáři jako státní svátek osvobození Československa sovětskou armádou. Prostě tam zemřelo hrozně moc lidí, to je prostě obrovská historická událost a to, že se někdo teď snaží to překrucovat, banalizovat a tady jakýsi spojenci a podobně a asi kdyby se někdo objektivně zadíval do historie, co to byly za spojence a prostě kdo to vlastně všechno spunktoval a způsobil, tak by, jak říká jeden novinář, spadly by hodiny ze zdi. Tak pan Vajka to říká, já mám ráda prostě to, jak to říká, že by spadly hodiny ze zdi, prostě by spadly hodiny ze zdi, takže za mě 9. květen určitě. Samozřejmě, no jinak já jsem prostě vás četl, dostal jsem mail, já jsem to věděl, dostal jsem mail z 45. roku z novin po osvobození, kde byly napsáno oběti na našem území. Takže při osvobozování Československa, tak Rudá armáda, sovětská armáda, měla 146 tisíc mrtvých. Potom tam bylo asi 38 tisíc mrtvých Rumunů. Češi, kteří bojovali, včetně svobodové armády, měli 8 tisíc, asi 300. A pak tam byli menší, nějaký Francouzi tam byli a to. A teď si představte, že tam bylo napsáno, že při osvobozování Československa padlo celých 116 vojáků Spojených států. No, tak Spojené rozdíl. Státy zásadně vždycky bojují dalšíma rukama, stejně ano, je takový anglosaský dobrý zvyk. Uvozovka využívají jiné ruce než svoje, takže to v podstatě jako odpovídá i tomu, co pozorujeme dnes. Přesně tak.
No a teďka jsme se dostali z toho vzpomínání, protože jsem rád, že stejně já, jako já, tak i vy budete vzpomínat na osvobození až zítra. A teď se dostáváme k další velmi neblahé věci. Ať se nám to líbí nebo nelíbí, tak svět stojí na rozhraní. Svět už nikdy nebude takový, jaký býval, dejme tomu, před 10 lety. Svět se mění. Máme tady útok na evropskou civilizaci, to je soustředěný, sofistikovaný, dlouhodobě plánovaný a dodržovaný útok. Máme tady útoky na mysle lidí, máme útoky na jejich v podstatě postoj k životu. Jak to vidíte vy, paní doktorko? No, pane Kapale, děkuji, že jste mi takto nahrál a já jsem si právě tyto věci připravila pro posluchače a mám to tady zase na třech stránkách jako ty informace, tak jestli vám teď ukradnu slovo na nějakou delší dobu. Jasně, ano, ano, prosím. Zasekněte mě potom a normálně do toho všeho vstupujte, ale to, co jsem vlastně chtěla v podstatě, všichni asi vnímají, jak jste vlastně teď poznamenal, tak ten starý svět skončil. To už jako návrat do toho, co bylo předtím, prostě to není možné. Už se příliš mnoho událo a příliš mnoho zlého se událo a všechno se zatřáslo prostě v kamenech. Takže starý svět skončil a ta západní civilizace, západní svět se hroutí. Úplně eminentně v Americe ta společnost imploduje. To je prostě dokonce oni sami říkají, že si mysleli, že jakože oni to očekávali, že se to stane, ale že to bude tak skokovitě a tak hrozně rychle, že to vlastně samotné překvapuje. No a ta anglosaská civilizace, ta západní, tak to je civilizace, která dostala jako kdyby tu hračku do ruky v posledních staletích, ale je to civilizace založená na agresivitě a na dobyvačnosti a egocentrizmu a na bažení za hmotnými statky a toto evidentně už i si lidstvo cítí, že to se stává minulostí, že toto prostě už není to, jak ten svět má fungovat. No a ta civilizace, na které vlastně podle předpovědí a velice seriózních by měl být vystaven ten nový svět, a tomu se říká takzvaný zlatý věk, tak to je civilizace takzvaná východní, která je založená na kosmogonickém, takovém jako hlubokém učení véd a východních védských náboženstvích, co se týče křesťanství, tak na védském pravoslavném křesťanství, to je dle učení Sergeje Radoněžského ještě z té doby, jak se vlastně zavádělo křesťanství na Rusy, na principech soudržnosti mezi lidmi a národy, na velkorysosti, na míru milovnosti a na vysoké mravnosti. No a z našeho pohledu musíme si tady přihrát naši polívčičku, ale myslím si, že to je jako, že opravdu pravdivé, tak z našeho pohledu ta civilizace, ta nová, bude významně vystavěná na Slovanech, protože to je národ, který tady v této naší oblasti a vlastně na oblasti směrem k Číně, Indie, Čína, to jsou jiné východní, ale prostě my Slované a Rusko Slované, tak to je ten národ, který má ty pozitivní charakteristiky, které jsem před chvilinkou jmenovala. A navíc se zdá, když člověk se začte trošku až do historie a odfiltruje ten mainstream a vlastně to obrušování všeho a kroucení historie, jak jste, pane Kapal, zmiňoval teďkom 8. versus 9. května. Prostě historie se kroutí, to, co jsme tady měli před očima, ještě si to pořád pamatujeme, tak to se kroutí na tož nějaké velice hluboké historické události. Takže zdá se, že Slované nejsou žádný národ krátkého trvání, který by tady slezl ze stromu nebo z nějaké bažiny prostě před pár lety, ale máme, zdá se, jednu z nejhlubších a nejdelších historií. Takže toto je věc, která určitě musí se o tom začít víc mluvit, musí se to začít odkrývat na veřejnosti, aby lidé věděli, vlastně z čeho vlastně pocházejí. A já jsem teda vždycky to říkám, budu to říkat, jsem prostě pan Sláv každým coulem, od hlavy až k patě a považuji to za dar, že jsem se mohla narodit prostě tady v této oblasti. No a to slovanství, nebo ta východní mentalita a ty védy a prostě to dobro, tak to je trnem v oku té anglosaské společnosti už jako hrozně dlouho, to není, že 100 let, 200 let, hrozně, prostě hrozně dlouho, co jako já nevím, kam by se člověk do jaké hloubky podíval. A Slované jsou po staletí vlastně cílem nevraživosti a
dá se říct, až nenávisti vlastně anglosaské společnosti. A toto je takový moment, který vlastně rozpoutává, nebo tím jsem si nahrála k tomu, že bych vám ráda řekla, jak vnímám to rozcestí, na kterém tato civilizace stojí. Věřím tomu a vím, jsem prostě přesvědčená, že to nebude snadno a že nějaké kotrmelce jsou před náma a to možná bychom si na závěr řekli, jak se držet v tom fičáku. Ale to, co považuji za nabídku dne, tak jsou jako tři možnosti, vlastně to, co civilizaci čeká. Tak je to buď to Světové ekonomické fórum a ten satanistický Švábův spolek s jeho velkým resetem a novým světovým řádem, a to bych nazvala satanistický globalismus. Mám tady potom nějaké charakteristiky vlastně toho jejich programu. Ta druhá možnost je taková trojvidlička, kterou já vidím. Tak ta jedna je ta satanistická, globalistická Švábova. A to je to, co se sem tlačí. A je to různě zamaskováno, ale je to prostě už dneska tak hrozně průhledný, že je vidět, že to je opravdu jakože velice neblahé. Přičemž ještě předešlu, že všechny ty tři hroty té vidličky mají stejný program. Ty body jsou v podstatě stejné, ale to rozpracování těch bodů se výrazně liší. Takže tady jedno satanistické Švábovo, tak to si o tom za chvilinku řekneme. Potom druhé je taková ta bájná Gesara nebo Nesara, ten zlatý věk, jak se o tom jakože mluví mimo mainstream, ale je to skutečně jako podložená věc a má to opravdu velice zajímavé body, ty bych vám taky ráda řekla. A potom je tady třetí bodlo té vidličky, a já už nějakou dobu sleduju, co se jmenuje Tvořivá společnost, Creative Society, a to bych asi nazvala ještě Gesara plus plus. A já, pane Kapele, jestli byste dovolil, tak bych krátce charakterizovala ty tři možnosti, čím se vlastně liší a kam to vnímám, že to lidstvo se musí posunout, protože to, kde jsme teď, to skončilo, v podstatě to skončilo, teď stojíme na nějakých, ještě přes nějaké kotrmelce, které nevím, jaké budou, tak budeme stát na rozvalinách a začneme budovat. Takže co se týče toho Světového ekonomického fóra, a já jsem si tady půjčila takové, ve zkratce to je, jsem ráda se dívám na poslové budoucnosti, to je pan inženýr Tichý a vřele vám doporučuji se na to podívat, tak mají jako spoustu dobré práce za sebou. Tak on tam pojmenoval některé ty body, které jsou vlastně společné pro Švába a Světové ekonomické fórum, potom pro tu Gesaru a já ještě potom přidám k tomu tu kreativní společnost. No takže ten VEF, tak co je cílem? Tak cílem je stupňovitá kastovní hierarchie společnosti, kdy bude nějaká nevolená elita s neomezenými právy. Tam bude potom nějaká menší vrstva, takové ty exekutivní části, to budou ti vykonavatelé té špinavé práce, no a potom zbytek společnosti bude v takovém novodobém neofeudalismu nebo až v takovém otrokářství. Perspektivou lidstva je podle Světového ekonomického fóra depopulace planety na 1 miliardu, to znamená z 8 miliard na 1 miliardu, takzvanou zlatou miliardu, transhumanismus, vylepšování všelijaké, přičemž to, co tam povídá Yuval Noah Harari, tak to je historik, který nemá o biologii prostě žádné povědomí a vybajuje tam jako úplně prostě, musím použít slovo, že blábolí vlastně nesmysly, ale oni to nějak jako hrozně baští, to, co Yuval Noah Harari říká, takže je jako Švábovým poradcem. No takže transhumanismus, takzvaný internet těl. Teď jsem poslouchala Davos 2023, tak se chlubili velkým krokem v tom, že dokáží monitorovat myšlenky, co si zaměstnanec myslí, takže dokáží ho vlastně sledovat, naprostá ztráta soukromí, 15-minutová města, to jste zaregistrovali, omezení cestování. To, co se teďkom děje, ta masivní migrace, oni tomu říkají obohacování zemí, ovšem to vede, to obohacování, to je úvozovka, protože to vede vlastně k ohromné genetické heterogenitě, k jazykové heterogenitě, tam je vlastně, tam se člověk skoro už jako nedomluví, kdyby došlo k nějaké události, kde je potřeba organizovat ty lidi, no tak málo kdo třeba v té Americe z těch nově příchozích umí anglicky, takže tam to nelze ani zorganizovat vlastně takovouhle roztříštěnou společnost. Takže heterogenita, genetická, jazyková, zdravotní, kulturní, intelektuální. No asi jste zaregistrovali, že třeba do Spojených států přes Panamu proudí jako, opravdu jako ohromné množství ilegálních migrantů a je to pod hlavičkou OSN, pod hlavičkou Lékaři bez hranic a za tiché podpory Bidenovy vlády. Takže nikdo tomu nebrání, aby vlastně přes Panamu
přes Mexiko do těch jižních států Ameriky takhle proudili. No. Třetím bodem toho Světového ekonomického fora je zadlužení. Dluhy občanů i států zůstanou vymahatelné a budou využity ke zabavení majetku lidí a převzetí státu. A to je přesně ono, že you will own nothing and you will be happy. Nebudete nic vlastnit a budete šťastní. To je ono. Zdroj obživy. Tak zdrojem obživy budou úplně artificiální nějaké produkty, nepřirozené potraviny, jako třeba ten hmyz, jak už Evropská unie poslíčkovsky, pejskovsky schválila, že se můžou prostě 4 druhy hmyzu používat. Potom sociální kredity. Možná jste zaregistrovali, jedna z těch jako úplně dramatických variant je takzvaná CSRQ. Jsou to zkratky z common jako běžný, S jako suverén, R jako restricted a Q jako quarantine, jako v karanténě. Jsou to lidé dostanou sociální kredit, na to je navázané nějaký počet peněz, jakési univerzální měny, kterou nazývají USDR. No a podle toho, jak jste slušný, poslušný, jak se chováte, tak dostáváte ty finance a je to rovněž navázáno na různé povinnosti. A ty povinnosti jsou v vozovkách, takže například očkování podle nařízení WHO, kdy oni v roce 2024 chtějí vlastně uzavřít, podepsat tu pandemickou smlouvu, která bude nad legislativou všech států. Co se týče peněz, tak chtějí jedinou celosvětovou digitální měnu. Určitě jste zaregistrovali teďkom CBDC, Central Bank Digital Currency, to už se o tom mluví v mainstreamu. Bude to podloženo dluhy a dostupná bude podle míry poslušnosti. Armáda bude jediná celosvětová, takže pozor, globalistický krok jasný, stejně jako policie, a náboženství bude jediné univerzální podle potřeb vládnoucí elity. No, teďkom tady máme ten druhý pilíř, jako té trojnožky, a to je ta Gesara či Nesara, nebo Zlatý věk. Ten je prosazován patrioty a opět tady cituju volně s trošičku s úpravami z poslové budoucnosti od pana inženýra Tichého. Takže toto je vlastně aktivita lidí Donald Trump, Vladimír Putin, Xi Jinping, Narendra Modi, to je ministerský předseda Indie, a zemí BRICS, kterých neustále přibývá. A jejich cílem je obrana planety Země a lidstva, postupné sjednocení zájmu lidí na Zemi, včetně souvisejícího vědomostního, technického a morálního vzestupu lidstva. Perspektivou lidstva je rozvoj, ovládání a uvolnění patentů a vynálezů, které skokovitě posunou technologický pokrok. Osud lidstva, s nástupem nových technologií všestranný rozvoj lidské společnosti, forma politického uspořádání multipolární blokové, takže nikoli globální, ale multipolární, což je o krok níž pod tím globálním. Součástí jednotlivých bloků budou národní státy se svojí suverenitou, se základem v rodině. Otec, matka, děti, žádné LGBT+, nic takového prostě. Muž je muž, žena je žena a děti patří rodině, kterou tvoří otec a matka. Majetek, ponechání nabitého majetku, peníze pouze jako prostředek směny, nikoli jako cosi, co člověk bude sbírat, aby uchovával hodnoty, a lidé budou zaopatřeni vším potřebným. Zadlužení, po vyhlášení Gesara dojde k jednorázovému oddlužení lidí i států. Teď ty dluhy těch států jsou obrovské, to už ani vlastně to už ani se nedá komentovat, jsou směšné, prostě to jsou miliardy za den se nabírá, takže to se musí nějak vyřešit. Takže satanista z WFU chce, aby ty dluhy zůstaly, tady Gesara chce, aby se všechno vlastně zresetovalo a vynulovalo. Zdroj obživy, nepodmíněný garantovaný příjem pro každého, určitě jste zaregistrovali tu zkratku UBI, Universal Basic Income, a toto jsou, jak jsem říkala, prostě oni mají vlastně jako, že tady to vypadá, že tady jeden program, který byl prostě určen a pouze se zpracovává různě. Takže tady ten univerzální základní příjem podle VEFA a Světového ekonomického fóra bude navázán na to, že budete mít nějaké povinnosti, necháte se očkovat a budete prostě v nějakém tom sociálním zařazení, a když usoudí, že jste prostě nějaký nebezpečí nebo co si, tak vám to prostě ty peníze digitální vezmou a tady vláda bude mít vlastně nad tím absolutní vliv. Takže tato zkrátka se používá tam i onde, ale v obou těch provedeních má úplně diametrálně odlišný význam a jaksi podstatu. Zdrojem obživy v rámci Gesera Nesera možnost při výdělku pro zájemce, samozřejmě těch, kteří mají co nabídnout, nějaké znalosti, schopnosti. Finanční
finanční systém bude založen na národních měnách, krytých zlatem a komoditami, surovinami. Účty budou v digitálním kvantovém bankovnictví a bude využíván blockchain kvůli transparentnosti. Takže samozřejmě ta cesta k tomu, k té digitální měně, to asi prostě jak jsme zvykli už platit všude kartou a mobilem a tak, to asi těžko se vrátíme k tomu, abychom platili nějakými dolary a mincemi, zlatými a podobně. Ale ten finanční systém nebude znamenat, že vás stát bude omezovat a špehovat. Prostě bude to transparentní, takže asi nějaké praní špinavých peněz a nevím, drogy a podobně, to těžko přesto půjde, ale nebude nikdo vás zavazovat, že pokud chcete mít nějaké své peníze, tak budete mít nějaké povinnosti v uvozovkách vůči věrchušce. Armáda, jsou tady národní armády, to znamená, jsme na multipolární úrovni, takže národní armády, ovšem odzbrojování, stažení invazivních jednotek z ciziny domů, okamžitě celosvětový zákaz zbraní hromadného ničení, extrémně prostě důležitý bod. Tak a teď mi tady třetí, který já bych teda nazvala Gesera plus plus. A toto je, já myslím, že je opravdu na čase jako přestat se bát a bát se, že na vás někdo ukáže prstem, že co prostě si to myslíte nebo v jakých, co to čtete. Nezdá se, že jsme v tom vesmíru prostě sami. Jo? Že to byla jenom nějaká pokrývka tady na událostech, aby že nám řekli, že tady země koule je tak jedinečná, že jenom my jsme tady a prostě člověk je vrcholem evoluce a vývoje. A prostě zdá se skutečně, že to tak není, že si lze. Prostě je potřeba jenom otevřít tu svoji mysl a nebýt takový jako, že zkostnatěný a mainstreamový, ale prostě umět si představit, že možná jsou i nějaké jiné varianty bytí, řekněme, které třeba nevypadají jako my, nebo nejsou 3D prostě. Nechci teďkom tady znít jako nějaký ezoterik nebo tak, ale prostě myslím si, že je na čase, aby lidé otevřeli svoji mysl i v tomto smyslu, protože ta Gesara, já jsem to schválně z toho tak trošku jako zresetovala, tady ty myšlenky jako nadglobální. Oni, ta Gesara se totiž týká především, aby se to tady dostalo do nějakého normálního stavu. No a tady ta kreativní společnost, tak ta je jako ještě nad to, je to jako kdyby nadglobální globalismus a východního typu, určitě východního typu, nikoli satanského, toho Švábova, ale toho dobrotivého, míru milovného, velkorysého, prostě to, jak ta společnost by asi měla žít a tady byly jako různé modely, nějaký socialismus, komunismus, já prostě nevím co. Všechno jenom, aby ukázali, jak hnusné to může být, když to vezme do ruky nějaká příšera, prostě tady nějací tam, jak to třeba vždycky uchopili a pak z toho byla taková hrůzostrašnost. Ale ty myšlenky jsou překrásné, to jsou prostě védické myšlenky, to jsou myšlenky východního typu a já si myslím, že toto je asi... Ne, že já si myslím asi. Prostě skutečně to lidstvo se sune tím směrem, tím spirituálním probuzením, že prostě je to, ten život je i o jiném, než o nějaké agresivitě a dobyvačnosti a egocentrizmu a bažení za nějakými materiálními hodnotami, které jsou nad rámec toho, co můžu spotřebovat. A to ten svět se tam prostě jako kdyby posouvá. No a co tady říká ta kreativní společnost? Takhle, ten projekt je orientován teda nejenom ekonomicky, ale i vysoce spirituálně. A když se na to podíváte, tak můžete mít pocit, že jsou to nějaké utopistické myšlenky, ale ty myšlenky by člověk vnímal utopisticky pouze v kontextu dnešních technologií. Takže pokud, jak i o tom mluví Gesera a zcela jistě o tom ví i VEF, tak pokud se tady uvolní technologie, které evidentně tady jsou mimo mainstream, no tak není to až tak nemožné. A kreativní společnost říká co? Říká, že život člověka je nejvyšší hodnotou. Že všichni lidé se rodí svobodní a sobě rovný a každý má právo volby a realizace práv a svobod člověka nesmí narušovat práva a svobody ostatních lidí. Bezpečnost člověka. Nikdo a nic ve společnosti nemá právo ohrožovat život a svobodu člověka. Každý člověk má garantované bezplatné zajištění základních životních potřeb, jídla, bydlení, lékařské péče, to je to, co jsme tady asi měli do roku 89. A to je UBI, to je ten univerzální bazální příjem. Takže ty tři bodlaté vidličky, jako všichni zpracovávají stejné myšlenky ve jako úplně nelidsky, satanisticky, prostě příšery. Gesara, multipolární svět, se drží při zemi dost, jako, a to je správně, protože
asi to je zlatá střední cesta asi. No a tady ti prostě zase mluví o tom, že člověk jako má, že ta planeta dokáže vlastně zajistit každého, ale ten musí taky chtít pracovat, musí být užitečný pro tu společnost, žádný parazit a tak. Takže taky mluví o tom, že má být zaručena ekonomická stabilita, že je bezpečnost člověka, společnosti před jakýmkoliv druhem ohrožení zajištěna jednotnou celosvětovou službou na řešení mimořádných situací. Takže oni se dívají nejenom na země kouli, ale ještě kousek teda za ní. Čtvrtý bod je transparentnost a dostupnost informací pro všechny. Každý člověk má právo být věrohodně informován. Mass média patří výhradně společnosti a poskytují informace pravdivě, otevřeně a čestně. Tvořivá ideologie je pátý bod. Ideologie musí být zaměřena na popularizaci nejlepších lidských vlastností a na ochranu před vším, co je namířeno proti člověku. Hlavní prioritou je lidskost, vysoké duchovně morální zásady člověka, humánnost, poctivost, vzájemná úcta a upevňování přátelství. Takže východní, toto jsou všechno východní myšlenky, to jsou védské východní myšlenky. Šestý bod, rozvoj osobnosti, stejně jako o tom mluví Gesara. Každý člověk v tvořivé společnosti má právo na všestranný rozvoj a seberealizaci, pardon. Vzdělání musí být bezplatné a stejně dostupné všem. Ano. Sedmý bod, spravedlnost a rovnost. Monopolizace zdrojů a jejich iracionální využívání jsou nepřípustné. Mzdy za vykonávání identických pozic za stejnou specializaci či profesi musí být stejné na celém světě. Každý má právo na osobní vlastnictví a příjem. A osmý bod je samospráva společnosti a toto je, mně přijde hrozně důležité. A to vyčleňuje tady tuto třetí část té vidličky, tu kreativní společnost od těch předchozích dvou. Pojem moc v tvořivé společnosti neexistuje, protože zodpovědnost za celou společnost, její rozvoj, bla, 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 má člověk. A tady bych se zastavila. Prostě moc. Jako tady nějaký bezvýznamný člověk z ulice projde Aspen institutem, dostane se do vrcholné pozice, do kterého dotlačí asi ten Aspen institut či jeho strana a najednou získá tu moc. A najednou jak vyměněný. Vy ho nepoznáte, prostě on je krutý, on vás nebude znát, vy prostě už mu nemůžete ani zavolat. Prostě lidem moc, dle mého nejlepšího soudu, lidem moc do rukou nepatří. Prostě lidé s ní neumí zacházet smysluplně. Aspoň na té úrovni morálky té spirituality, nevím, prostě čeho, kterou máme dnes. Prostě jakmile se někdo dostane k moci, bez ohledu na to, jak nízká úroveň té moci je, tak začne tu moc využívat. A podle toho, jak je nějak jako morálně nastaven, tak ji začne využívat nebo až zneužívat. A takže já se domnívám, že tento osmý bod, pojem moc v tvořivé společnosti neexistuje. Protože zodpovědnost za celou společnost, její rozvoj, podmínky pro život a harmonické uspořádání je na každém člověku. To je prostě podle mě jakože nejodlišnější bod. A řešení společensky důležitých, sociálně významných, ekonomických otázek, které vedou ke změně kvality života člověka, se předkládá všenárodní diskuzi a hlasování pomocí referenda. No, tak toto jsou, pane Kapale, no, půl hodiny jsem vám vzala. Tak toto jsou Nevadí. podle mého tři scénáře, kudy se to může vyvíjet. Satanistický švábův vev, zlatá střední cesta, tady ta Gesara, anebo tady ta částečně utopistická kreativní společnost. A všechny lidi vybízím, aby si vev asi nemusíte studovat, to je humus. Ale když se podíváte na tu Gesaru Nesaru, to je hrozně hezké. A já mám takové podezření, že tady v této zemi možná tady se objevila jakási síla, která podezírám, že za ní je toto. A ta kreativní společnost je podle mého až ten další krok, ke kterému se dá asi dostat skrzevá tady tu multipolární Gesaru, tu alianci země, nebo jak to nazvat, Trump, Putin, Xi Jinping, Indie, Narendra Modi, BRICS země. A prostě jako všichni ti, co ctí to dobro v člověku a nejenom to, kolik má člověk dolarů, ale jak se chová, prostě jakou má morálku. A to si myslím, že to je, a že to už jako lidi cítí, už to vidí, že ten starý svět, který fakt byl založen na tom
těžkém egocentrismu, tak to je, to se nezestává přežitkem a úplně před očima a skokovitě. A Amerika končí, ta prostě imploduje do sebe a ta země končí a co z ní bude, uvidíme, ale ten trend prostě kam to půjde dál, tak i když se tady náš mainstream tomu neustále staví zády, ale 85% obyvatelstva jsou tady ty státy, které tvoří BRICS a i když se člověk podívá třeba na tu kreativní společnost, tak tam jsou ty videa vlastně, to, co tam oni jakože vlastně říkají, tak je to dabováno do mnoha jazyků a když se podíváte, to je naprosta většina těch východních jazyků. S nima se tady v tom počítá, s tímto druhem lidí se tady s tím počítá, protože oni mají v sobě tu morálku, jak si od narození v tom vyrůstají, prostě ty východní náboženství nejsou talmudického typu. Bohužel to křesťanství, které tady máme, je talmudického typu, ale to védské křesťanství, které teda udělal ten Sergej Radonežský a z toho se potom stalo to pravosláví, a nebo to buddhismus, hinduismus a tyto vlastně východní, tak to je cesta. To je určitě cesta, je potřeba prostě obrození, vlastně hlavně jako to duchovní obrození, protože jako všichni jsou strašně vypráhlí. Tak a dost. Pane Taky. Kapale, teď vy. Mám pár poznámek. Bylo to velice zajímavé. Tak zaprvé, paní doktorko, k těm Slovanům. Podle některých historiků a archeologů, kteří nepodléhají módním trendům a politickým tlakům, například Jaroslav Bašta, tak ten ve svých knihách a podložených archeologickými výzkumy, protože archeolog, tak ten tvrdí, že Slovani jsou autochtonní národ. My jsme odnikud nepřišli z nějakého Mongolska, z nějakých stepí, od nějakého Uralu tadyhle. My jsme se tady vyvinuli od těch prvobytně pospolných společností. My jsme tady doma. To je jedna věc. Druhá, proto taky jsou Slovani, ty se vyvíjeli postupně, tak jsou Slovani trnem v oku Anglosasu. A trvá to už 2000 let, co se Anglosasové snaží zničit Slovany. Já dělám teďka každou neděli ty historicko-naučný cykly takovej a teďka jsem dělal včera jsem hovořil o Velký Moravě. Ta, jak víme, byla od roku 867 do roku 907 a nebo z roku 63 a v podstatě celou tu dobu předtím i potom na ní útočili Frankové, ale z Bavorska, protože východofranská říše to byli i Bavoři, tedy Germáni. Takže ty Anglosasové a Germáni, které k ním taky počítám, tak ty se snaží ty Slovany zničit už 2000 let. No možná i delší dobu. Prostě možná i tady oni mají v sobě takovou zvláštní agresi, která tam je takovou dravost, prostě až takovou až přehnanou dravost. A ten... To jsou ti Anglosasové a ten Slovan, to je taková prostě, jestli můžu, jako ze své zkušenosti, prostě já jsem fakt tam strávila hodně času a vyčuchám ten rozdíl. A to, co jsem pozorovala úplně nejvíc, že projevy mé velkorysosti, jimi byly vnímány jako moje slabost. No jistě. A to je ono, to je prostě, no. A to je jako nepochopení, jako nechápou nás. A my vlastně, pokud se s nima nesetkáme opakovaně a nenameleme si, tak nechápeme je. A je to zajímavé, protože všichni jsme lidé, že? Takže možná ten jako superglobalismus nebude až tak úplně jednoduchý, ale ten multipolární svět bude určitě cesta, protože jsme jiný. Vypadáme třeba stejně, ale Anglosas je mentálně jinak nastaven. Naprosto jiný. Než Slovan, ano. A to je moje další poznámka, paní doktorko, právě v historii vždycky. Zaprvé, když jedna civilizace skončila, to znamená jeden svět známý těm lidem, a teďka samozřejmě v různých dobách byl pojem světa relativní, podle toho, kam dostesovali koňma a tak dále, tak vždycky to nebylo ráz na ráz. Vždycky to trvalo hrozně dlouho, několik generací se to měnilo. Ale vždycky, když se jedna civilizace měnila nebo končila a nastupovala druhá, tak se to neobešlo bez Armagedonu. Neobešlo se to bez násilí, bez válek, bez neštěstí. A my tady proti sobě máme postavený dva globalistické systémy. Jeden ten východní, jak jste jmenovala, samozřejmě byl tam do toho Trump ze Spojených států, proto musel být odstaven i za cenu totálního zmanipulování voleb.
stane. Byl tam Vladimír Vladimirovič Putin, byl tam Xi Jinping a byla tam Indonésie, Indie. Narendra Modi, ano, Indie. Tak, Indie. A to jsou dva světy proti sobě. A já se obávám a ptám se vás, jestli se neobáváte, že ti Švábový, nový světový řád, ty globalisti, ty, co to tady chtějí opravdu vrhnout do otroctví, tu zlatou miliardu, a to dokonce už neboštík John D. Rockefeller prohlásil, že miliarda je moc, že by stačila půl miliarda na to, aby uživila těch 70 rodin, tak že se nebudou chtít vzdát a bude z toho něco, co se nám tady pomaličku rodí. A rodí se nám to na té Ukrajině a já se obávám, že to, co tam vidíme, tak jsou takové ty předporodní stahy. No tak ten západní svět, ten anglosaský svět, jako vlastně toto, co si tady říkáme, že ten posun v tom, kdo bude vlastně hrát ten prým, že se posouvá zase na to slovanství, tak to není nic, co by se tady narodilo, tato myšlenka předevčírem. To je prostě myšlenka, kterou on totiž, teď zase trošičku jako zabrousím, někdo možná to může vnímat jako ten čílet, ale je to skutečně tak, že ten anglosaský svět a samozřejmě i ten východní svět, okultismus, tam hrál odjakživa hrozně velkou roli. To není jako, že to nejsou žádné pohádky. Skutečně ten okultismus a nějaké symbolika, prostě to se táhne do úplně prehistorie, do palohistorie, jakože hrozně moc hluboko. Takže už dávno se ví, že tato civilizace, ta anglosaská, prostě v jednu chvíli skončí a nastoupí jiná. A ten přerod nemůže být z agresivní ještě do agresivnější. To tak prostě nemůže být. Prostě lidé někam dozráli mentálně a posouvají se vlastně do toho míru milovného stavu. I to vidíme tady, pochody míru. Každý prostě chce, aby skončila válka. Nikdo nechce, aby se někde bojovalo. Jo? A tady ti ten nám nadává, že chci mír a podobně. Já jsem chci mír. Já jsem úplný pacifista a chci mír, ale oni se vlastně pořád snaží to jakože udržet. Ale ten trend je jasný, že se to posouvat bude. No a že to převezme vlastně ta východní část. A já si myslím, že nevím prostě, jaký zemětřes nás čeká, protože vždycky, a přesně jak říkáte, jako všechny ty přerody, když jedna civilizace končila a přebírala to druhá, tak byl tam nějaký Armagedon. Ale bylo to pozvolné a teďko mi to strašně náhle. Prostě jak jsem říkala, že i ti Amíci sami pozorují, že to je úplně jako skokovitě, že to se prostě jako před očima vlastně ničí ta jejich úžasná, skvělá Amerika. Ale já jsem přesvědčena o tom, že tady Putin a Čína a Indie, tyto země to udrží, že to prostě udrží nervy na úzdě, neudělají, jako toto by už bylo jako potřetí a prostě potřetí se nemůže nikdo nechat vyprovokovat. To je tak primitivní dneska. Dneska vlastně v této době, kdy, já nevím, nějakým hackerovským zásahem zruším infrastrukturu elektronickou toho státu, jak vůbec nechápu, proč se někam jdou krvavě zabíjet lidi, když to je úplně totálně barbarské. Pokud to není nějaké okultní, že prostě potřebují nějaké obětiny, já to jako už nečtu jinak, že to je tohle, protože přece když chci zlikvidovat stát, tak ho můžu zlikvidovat čistá ruka. Udělám to elektronicky přes nějaké IT, udělám to tady nějakým virem, vypustím a podobně. Proč tam jdou a střílej, že maso pro kanony a takovéhle výrazy? Co to je? Prostě na mě to dělá dojem jakože nějakého okultního, já to nemůžu jako jinak pojmenovat. Ale věřím v to, že ta východní strana, která to prostě přebírá, tu vládu nad tím světem, tak ta je míru milovná, to je to dobro, to, skutečně ten védský východ. Takže ti to se nenechají vyprovokovat, aby tady způsobili nějaký celosvětový požár šílený, že by tady prostě zemřela hromada nevinných lidí, protože každý nevinný člověk někomu bude viset na svědomí. Ti lidé nic nikomu neudělali a zemřeli, takže pokud je tady nějaký karmický cyklus, což já jsem jako hluboce věřím v to, že je, no tak každý jeden mrtvý, který zemře, protože někdo to provedl, tak se mu pověsí na to svědomí a ten se s tím bude muset vypořádat. A ti to, jak,
ty řídící složky to ví. Zase se vracím jako k tomu okultismu. To slovo zní tak jako možná divně, ale neumím si teď vybavit nějaké jako mírněji znějící. Ale i to, že se jako dnes v dnešní době, kdy skutečně vytáhnu ze zástrčky prostě a vyhodím tady Prahu a nebudu mít elektriku a ani vodu, ani nic, nebo prostě... A Proč to neudělám takhle čistá ruka, ani nebudu vědět, nikdo nebude vědět, kdo to udělal. Proč se tam posílá prostě takové množství lidí, aby je tam vraždili? Prostě proč ta krev, to maso, proč to musí být, to je jako v dnešní době, to jako vlastně nedává jiný smysl, než že tam je, já to prostě čtu, že to jsou nějakých prostě, no. Vy jste si, paní doktorko, odpověděla už předtím, v tom vašem vstupu jste si odpověděla sama. Proč tam chodí do toho mlýnku na maso ten kanonenfutter? No, protože bojují Slovani proti Slovanům. Vybíjejí se Slovani na slovanském území. Pan Klausewitz a další by se museli radostí nadskakovat v hrobě, protože ti tvrdili, že Rusko a Slovani se nedají zničit, pokud se nebudou zničit navzájem. A jo, právě jo, proto ano, to ano. Takhle bylo vyprovokované, protože tam zabíjí Slovan Slovana. Ale ono to je ještě horší. Tam, kde je mezi těmi slovanskými národy pachuť krve a neboštíci z rodin, tam se velmi rychle ujme nenávist. A ta nenávist přetrvává generace. A o to jim šlo. Proto ta válka na té Ukrajině, proto tam museli provokovat a proto se to tam vlastně strhlo. A na druhou stranu, americký generál Hodges řekl, že kdyby bojovala na straně Ruska Spojené státy, tak už bylo dávno po válce, protože by to plošně všechno vybombardovali bez ohledu na oběť. A já říkám, proto válčí Putin tak, jak válčí, protože je to právě ten východní slovanský humanista, nechce zabíjet lidi. No, ano, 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 přesně tak. A vlastně on to říkal i Bismarck možná, že to bylo, možná to nebylo, ale to je přesně to, co a jste říkal, že... Bismarck taky, ano, ano. No, že jako pokud chceme zničit Slovany, tak je musíme postavit proti jeden sobě. Proti druhému. Ale to jenom, co jsem chtěla říct, je, že můžu vlastně někoho zlikvidovat a zničit a nemusím to dělat způsobem jako za první světové války. Mě vlastně jako toto na tom udivuje, protože i tady se třeba naše vláda snaží, aby nás rozeštvala mezi sebou a mají jako, a daří se jim jako to. Různé páky. Jo? Takže já si jenom říkám, že nemusí jako v tomto století, nemusí přeci téct krev a nemusí nikomu se utrhávat nohy. Já tam skutečně vidím prostě charakteristiky nějakého temného okultismu, že to je, já to neumím jako jinak číst, proč by tohle to bylo. Protože fakt dneska ten stát můžete zlikvidovat strašně jednoduše a vezmete mu energii, světlo, elektriku, zrušíte mu sítě, nahekrujete se do nemocnic, do něčeho, když to není až takový problém asi. Stačí vypnout elektřinu na a velikém, je to, no, na velikém a oni prostoru. Potom sami tam třeba, jo? A je to já jasný. Jako, ale, paní doktorko, to, no. Víte, co bylo začátkem 90. let nejsledovanější program amerických televizí? Válka v přímém přenosu v zálivu. Ta byla měla největší sledovanost. Proto ty války jsou takhle, jak jsou. Protože kdyby tady vypli elektriku a tady se lidi pobili, pomřeli sami, tak by to byl stejný výsledek. Ale ty státy vedlejší, kterých by se to netýkalo, tak ty by nevydělávali peníze na televizních právech. Ty lidi by to nějak tobě nebralo. Ale podívejte se, kolik jenom běhá z té války i videí z obou stran. Jak je to v hlavních zprávách po celém světě, den co den. Protože no, tak takhle... z toho možná taky plyne, že toto je vlastně jako dej lidem hry ano, přesně tak. A jídlo a máš je z krku. Přesně takže prostě tak. Toto jsou představení, která... To jsou ano, to no, jsou představení, tak, aby ty lidi... co se zatím všechno vlastně jinak organizuje? Toto takhle dají lidem, aby se tím živili a bavili a navzájem se obviňovali, kdo koho podporuje, nepodporuje a co je fake a co není fake a přitom
za to se schová potom další agenda, na které oni můžou v klidu pracovat, no? Přesně, přesně tak. Vždyť už to říkali starí Římani, chléb a hry. Ano. Proto vůbec vzniknul sport. Podívejte se jenom, že třeba starí Řekové, ty byli humanističtější než Římani, že jo? To ty byli humánní. Já jsem staré Řeky, když jsem dělal tu historický, ty, tak já jsem měl mnohem raději než Římani. Tita se mohli válčit, ale byla olympiáda a na 7 dní ustali ve války a nikdo si nedovolil zvednout meč v době olympiády. Ale podívejte se, pak se stalo, já už se třeba na sport nedíval, byl jsem velkým fanouškem sportu, já jsem znal výsledky, vše, já jsem si nenechal nic ujít. Ale pak jsem slyšel Pavla Richtera před časem, hokejového hráče Sparty Praha a národního mužstva mistra světa v hokeji, který už před časem řekl, přestal jsem se dívat na sport, protože to už není sport, to už je jenom o penězích a jsou to jenom obchod a prachy. Jasně, a ještě, aby jsme dneska nezapomněli, aby jsme byli teda up Politika. to date, dneska ženské závody vyhrává chlap, který Ano, prostě ano, řekne, že ano. žena vleče si ženské Ano. plavky a vyhraje plavecký závod nebo cyklistický závod. Přesně To je tak. humus, že? To je teprve humus. Přesně tak. Takže já už se na ten sport vůbec nedívám. Vůbec. Jo? A to je přesně ono. Sport právě kvůli tomu, že se musí zničit ten sport, proto tam cpou tyhle ty transgender a tyhle ty všechny vymyšlenosti, to je taky jeden z celků. Ale paní doktorko, samozřejmě ta védská filozofie, ta východní filozofie a on i celý buddhismus, tak ten byl veden v podstatě mírovými cestami. Takový, když jsem dělal Čínu a dělal jsem na základě skvělé knížky Geopolitika Číny od profesora Oskara Krejčího, tak já jsem si tam ale potom ještě v nějakých materiálech našel, jak Konfucius radil těm císařům. Když chceš ovládnout soupeře nebo souseda, nezvedej meč, potěškej měšec. Ano. A to Čína dělá teďka. Jo, No, tak. je to tak. No a pane Kupat, teďko mě napadlo, jak bude písnička o přestávce, tak jestli bych mohla po přestávce, jak jsme si bavili o tom rozdílu mezi Slovany a Anglosasy a teďkom se vlastně bavíme o tady těch jako buddhistických, tak jeden hrozně mě milý člověk mi doporučil knížku, které se jmenuje Třetí oko a tam popisuje Lobsang Rampa, doktor Lobsang Rampa, jak vnímal rozdíl mezi Tibeťanem, protože oni ho poslali potom do západní Evropy, do Kanady, a jak vnímal rozdíl mezi Tibeťanem a západním člověkem. A já bych hrozně ráda to je kousíček, takový krátký odstaveček, je to tak hrozně vtipné, ale to úplně perfektně ukáže, jak jedna strana vnímá druhou. A to je přesně ono. Máme A šest minut do konce, přečtěte to. akorát, že já to musím tady v knihovně vyhrabat, tak bych to asi Tak to vyhrabala přečteme po přestávce. po přestávce. Po No, tak přestávce. jestli byste mě to dovolil, to To pejš, přečtěte, ale mně to prosím přišlo vás, to opravdu jistě, jistě. trefné a vtipné. Jistě, protože víte, a ještě k tomu, když já se opravdu obávám, že ty Švábovi šílenci, ti Rothschildové, Rockefellerové, Gatesové a podobní zrůdy, tak ty se musí zákonitě dostat do střetu. A já si maně vzpomínám, máme 8. května, zítra máme 9. května, že ještě v únoru 45 Hitler pospíchal na výrobu atomové bomby a říkal, i kdyby měli zničit všechny Němce, tak kdyby ji měl, tak by ji použil, protože on věděl, že tu válku prohraje a že ji nepřežije. A z tohohle toho já mám strach. Jestliže tady začne v podstatě ten východní multipolární svět, takový, no je to globalizace, ale v dobrém slova smyslu, tak ten anglosaský, ten, který nás chce dostat, každého sedmého chce zabít v podstatě a chce nás dostat do otroctví, myslíte si, že se vzdá bez toho, aby nepoužil strašlivé zbraně? Já mám z toho strach, abych se vám přiznal. No, já si myslím, že oni o tom uvažují, že to udělají, ale prostě já věřím v to, že
ani ten anglosas neudělá nic, o čem by nevěděl ten Rus, nebo ten Číňan, nebo ten Ind. Prostě ta politika se dělá asi někde hodně ve vysokých etážích. Takže aby někdo udělal jenom z nějakého okamžiku své šílenosti osobní nějakou věc, tak to si myslím, že to není možné. Prostě to tlačítko asi mačka víc lidí než jeden. Tak já se domnívám, že pokud by nebyl konsenzus, protože i za té druhé války, i za té první, za té druhé války vždycky byl jakýsi nadřazený konsenzus, co se má dít. Když se vlastně teďkom odkrývají skutečně z archivu ty historické zdroje, tak se ukazují, že to teda vůbec není tak, jak to píše tady Wikipedie nebo tak. Takže byl jakýsi konsenzus, co se má jako kdyby ideálně dít. A myslím si, že i teď, že se to neděje nějak nekoordinovaně, že se to děje jakože velice koordinovaně a i když by tam byl nějaký šílenec s prstem na spoušti, takže to prostě neudělá, protože mu to někdo nedovolí. Ale nemyslím si, že z toho výjdem jenom tak hladce a i to z toho důvodu, že prostě to, co oni provedli tady s tím covidismem a prostě kolik lidí umřelo a podobně, to nemůže jenom tak nějak jako... A s touto legislativou se to ani řešit nějak nedá. Jsme někde se setkali, já jsem tam zmínila, že prostě s touto legislativou se covidismus řešit nedá, protože nemáme ani tolik provazu a nemáme ani tolik kulek, aby se to prostě vyřešilo. Takže musí dojít k nějaké restrukturalizaci, prostě jako, ale jakože velké, která můžeme to nazvat nějakým Armagedonem a já jenom doufám, že to prostě přežijeme a je potřeba být informován a možná to, co je nejdůležitější, aby jsme si ještě, nebo velice důležité, aby jsme si řekli, že toto všechno, tady tyhle ty idei, jak to může třeba skončit, tak všechno stojí a padá na tom, jak konkrétní člověk sám se k tomu postaví. Takže v tuto chvíli, protože asi je dobré očekávat nějaké kotrmelce, no tak zakoncentrovat svoji rodinu, sebe, prostě vyřešit si to, takové ty preperské sklony možná na chvilinku nejsou úplně od věci. Prostě podle mýho jako nejzranitelnější člověk je youtuber, influencer z 11. patra z paneláku v Praze. Jako to je jakože ztracenec. Prostě no, jak no. Někdo vypne vodu proud, neodveze odpadky, nepřiveze housky, tak skončil. Takže dát si takovou otázku, která je třeba nepříjemná, ale říct si tak, a když nepoteče voda, nebude elektrika, nebude tohle, co já budu dělat se svojí rodinou a dát si na to prostě odpověď. A pokud nemám žádnou rozumnou odpověď, tak udělat prostě nějaké kroky, abych, že co udělám, prostě nenechám se takzvaně umřít v tom paneláku někde zavřený, prostě mít nějaké zadní vrátka, co udělat někde na vesnici, k rodině, prostě, aby... Když se nic nebude dít, tak fajn, tak jsme si řekli, dobře, tak jsme blbli a zbytečně to bylo, ale pokud se něco bude dít, no tak to se potom stane jak třeba z minuty na minutu a je potřeba vědět, jako mít ten standardní operační postup, co udělat a nezmatkovat a nečekat, že mi někdo pomůže, protože mi nepomůže nikdo, budu si muset pomoct sama, takže asi by bylo dobré se přichystat, nechci nikoho strašit, já jsem ten poslední, ale chci jenom, aby se každý tak mentálně přichystal na to, že nemusí být dobře a to, že tady ukradli důchodcům důchod a podobně, to jsou všechno takové jakože věci proti tomu, co by se mohlo stát, pokud opravdu tlusté půjde do tenkého a anglosaská kobyla zakope z posledního a tady bude vidět, že ten východ jako bere navrch, no tak to bude zlé a něco se prostě stane, takže mít nějakou zásobu nějakých věcí a být trošku připraven na to, aby nebyl úplně člověk nahej, když by se to případně stalo, což já hrozně bych si to nepřála, ale nevím, jak by se dala tato situace, která tady nastala a globálně na celé této země kvůli, že by se to dalo vyřešit nějakým hups, promiňte. Prostě žádné hups, promiňte, neexistuje. Není přesně tak. Paní doktorko, máme za chviličku 8 hodin, my si dáme tu přestávku, připravte si zatím to čtení. Já jdu dodat knihu. Dobře, a hned ve čtvrt na 9, jak se zase uslyšíme, tak přešijete ten odstavec. Super, ano? Dobře, děkuju. I po přestávce. A já volám paní doktorku Soňu Pekovou, slyšíme se? Pane kapele, ano, a knížku jsem našla. Jo, takže vám přeji ještě jednou dobrý večer, krásný dobrý večer. A máte slovo, čtěte. Tak moc krát děkuji. A vlastně to, co bych vám teda ráda přečetla, má dokumentovat ještě víc to, jaký skutečně je rozdíl mezi tím západním anglosaským a tím východním. A takže vlastně ty globalistické tendence, které tady evidentně jsou a to lidstvo asi musí nakonec ve finále tímto směrem jít, tak to bude extrémně obtížné a i z takového důvodu, jak vám teďkom přečtu. Takže jeden můj velice milý člověk, já jenom dám zkratku JP a děkuji mu za tu knížku, kterou mi doporučil, tak jmenuje se Třetí oko
A je to knížka tibetského lámy a lékaře Lobsanga Rampy. A on byl vyslán z Tibetu, aby teda žil v anglosaské části, v anglosaské komunitě, žil v Kanadě. A tady vám přečtu 23 řádku, z takové malé knížečky, to bude rychle. Je to o tom, jak ho chystali vlastně na ten západ. Měl to vzít ještě přes Čínu, tak proto se tady v tom bude vyskytovat Čína. Takže dovolím si číst. 5 dní. A jak byly rušné. Z Potalského muzea mi přinesli celý nový oblek v západním stylu, abych si ho zkusil. Ne, že bych takto ustrojený měl chodit v Číně, tam byl můj oděv lámy mnohem vhodnější, ale šlo jenom o to zjistit, jak v západních šatech vypadám. To byly ale šaty. Nohy mi sevřely do úzkých trubek z látky, které mi byly tak těsné, že jsem měl strach se ohnout. Teď už mi bylo jasné, proč si lidé na západě nemohou sedat do lotosové pozice. Mají na to příliš škrtivé šaty. Byl jsem však každopádně přesvědčen, že budu těmito úzkými rourami zničen na celý život. Pak na mě navlékli jakýsi bílý rubáš a kolem krku mi uvázeli tlustou mašli, kterou vší silou utáhli, jako kdyby mě chtěli zardousit. Navrch mi oblékli krátký kus látky se záplatami, za nimiž byly díry, míněno to byly kapsy. O těch říkali, že v nich západní lidé přechovávají osobní věci, místo aby je měli uvnitř roucha jako my. Nejhorší však mělo teprve přijít. Na nohy mi vrazily tlusté a těžké rukavice a pořádně utáhly černými provázky, které měly kovové zakončení. Žebráci, kteří se pohybovali po kolenou a po rukou na Linghorské cestě v Potale, si občas brali na ruce podobné rukavice, ale byli natolik chytří, aby se obuli do pohodlných plstěných tibetských bot. Dospěl jsem k přesvědčení, že takhle schromnu a do žádné Číny proto nebudu moci jet. Na hlavu mi obráceně nasadili černou misku s okrajem kolem dokola a pak mi řekli, že teď jsem oblečen jako bohatý západní gentleman. Říkal jsem si, že to tedy západní gentlemani musí být opravdu bohatí, neboť se nedalo předpokládat, že člověk takto vystrojený byl by schopen vykonávat jakoukoliv práci. Tak tady je krásně vidět, jaký je rozdíl. V Tibetu nosí ty roucha, v nich si schovávají vlastně tu misku na campu, což ten, nebo to tak bylo na ten pokrm. No a on byl vystrojen do normálního, jak my tady říkáme, kvádra ano, ano. západního a tak to popisoval. Takže mi to přišlo hrozně vtipné a krásně to dokumentuje, že byť jsme na jedné planetě, tak skutečně ty lokální rozdíly jsou tak obrovské, že no, jak... Uvidíme prostě, ta budoucnost bude rozhodně, rozhodně teda bude zajímavá. Tak děkuji, že jsem teda mohla tady ten kousek přečíst. Doufám, že se vám to líbilo. Jo, ale bylo to velmi, aspoň pro mě to bylo velmi poučné, protože jsem si znova uvědomil to, co už dávno vím ještě ze školy. A to je to, že svět byl nádherným světem pro život právě pro různorodost. Protože jakmile my jsme tady dostali uniformu a v těch 60. letech, 70. letech se to začalo tady uniformovat jako na západě, to znamená, a já jsem byl stejný, modré kalhoty, džíny a měl je každý. Tam, když jste se podívala na fotky třeba z fotbalových stadionů, tak tam byli všichni oblečeni naprosto stejně, uniforma. A ta uniforma to byl symbol. Symbol, řekl bych, příslušnosti k jedné skupině lidí a ti lidé se chovali stejným způsobem. Byla to svým způsobem začátek manipulace myšlení lidí, protože ta různorodost, která dělala svět krásným, se začínala měnit na uniformovanost. No, ano. No, je to tak, je to tak. No, tak je potřeba zachovat různorodost, je to jasné. Ano, přesně tak. Proto to, co se snaží dělat Evropská komise, zglajšaltovat tady ty evropské národní státy, v podstatě je zrušit, tak je zrůdnost, která by se měla v podstatě setkat s odporem všech těch národních zájmů, těch lidí. Když se podíváte, jak vypadali v minulém století, začátkem minulého století Holanďani, jak se oblíkali, tak jste věděli, že to je Holanďan.
Když jste viděli Němce, Bavory, tak jste věděli, že to jsou to Bavoři, protože chodili ti lidé různě oblékaní a dneska to máte v celé Evropě, nepoznáte podle oblečení a podle chování, když nemluví, nepoznáte, z které země jsou. No a nepoznám ani staré vesnice, protože nikdo už nenosí kroje. Ano, přesně tak. No. A to je začátek tohleto, toho, řekl bych, toho zglobalizovávání světa už tady je hrozně dlouho. Oni na tom pracují už 150 let. No a to, co jsem vám četla, tady ten tibetský láma, já vůbec nechápal, co ty roury, že to jsou kalhoty a tak. No jistě. A to je ta miska na hlavu, že klobouk. No tak no. To je někde z roku 1950 nebo tak. Ano, je to tak. Takže ono to je opravdu zrůdnost snažit se potlačit ty národní státy a navíc v té Evropě na rozdíl od Spojených států, protože Spojené státy nemají historii de facto. Tam jsou historické okamžiky, otcové zakladatelé na lodi Mayflower a to je tady u nás, už my jsme měli, já nevím, 2000letou historii, že jo, nebo ještě větší. No, nebo ještě větší, spíš ještě větší. Spíš ještě větší, ano. Krásně o tom psal a já si taky tady, já už jsem to teda tady četl, krásně o tom píše Jaroslav Bašta, můžu doporučit, v knížce Poslední král bojů, protože on tady právě říkal o tom, že my jsme tady žili, ale díky klimatickým změnám jsme odešli do teplejších krajin a pak jsme se po tisíciletí zase vrátili. Ale jsme původem tady odsud. Jo, takže ono těch knížek, těchto těch je hodně, a já si myslím, že by to člověk měl si občas přečíst. Máte pravdu. No rozhodně je podle mého na čase začít o tom nahlas mluvit. A ono těch zdrojů, které říkají, jak je vlastně ten národ Slovanů starý, těch zdrojů je celá řada a těmi čísly, tím věkem se docela háže. Ale to je jedno, prostě zpráva je, že to, co nám podsouvají, tu historii, tak není pravdivá. Není. Ta historie bude někde jinde a je potřeba o tom začít mluvit, je totálně, absolutně hrozně moc na čase. Už včera se mělo začít o tom mluvit. A právě proto Svobodné rádio o tom mluví. To je skvělé. Už léta. Tak, paní už doktorko, léta. Máme tady telefonát, Pepa ze severu, tak Pepo, prosím. Už léta o tom mluví Svobodné rádio, dobrý večer, vážený dobrý pane Kapale, dobrý večer, vážená paní doktorko, která mi zachránila život, dá se to dneska říct taky. No. Tak se to dá tak podat. Protože opravdu já jsem jiskřička z 80. let, já jsem jiskřička, bohužel moje sestra byla pionýrka, ale já jsem to nestihl, protože pak přišel 89. Ale jsem jiskřička a vážím si naší historie a tu minulost mi z hlavy nikdo nevymaže, jo. Jak to tady bylo řečeno, že jsme prostě daný, jsme Slované, máme k tomu úctu, máme k tomu respekt a víme, kdo nás osvobodil z 90% naší republiku. Takže ty fialový fígle na nás neplatí a my si s tím poradíme, protože se spojíme a budeme jednotně jako český národ. A děkuju vám moc za všechno a buďme silní, držme se a stůjme si za svým, stůjme si za svým a pak to všechno dopadne dobře. Přesně tak. Určitě. Ano. Víte, děkujeme, Pepo. Děkujeme. Ano, dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Víte, paní doktorko, ono se tady jedná o jednu věc. Já říkám o tom, že Češi jako národ jsou příliš malověrní. Oni něčemu věří, ale najednou se objeví sofistikovaný útok na to, čemu věří, na tu podstatu toho, té jejich víry. A teď nehovořím o náboženství, ale o víře třeba k někomu. A oni začnou pochybovat. Na rozdíl od jiných národností, třeba Japonců, kteří jsou zaťatí a kteří se nenechají zvyklat. A to je právě problém českého národa. Na druhou stranu, díky tomu to je českému
slovanské malověrnosti připomíná český národ, a to říkal klasik, mladý proutek, on se ohne. Vždycky, když zafouká vítr nepřízně, tak český národ se ohne až k zemi. Ta korunka toho stromku ryje v zemi. Ale jakmile ten vítr, ten vichr povolí, tak se ten stromek postaví. On to vydrží, on se nezlomí, on se ohne. Takže ono možná jenom díky tomu ten český národ, malý český národ přežil. Všechny útrapí a všechna nebezpečenství, které nám v minulosti i v současnosti hrozí. No, ale myslím, že teď bude potřeba, aby se až tolik neohýbal a skutečně držel tvar. Tak, ano. Protože trošičku je situace asi, nebo ne trošičku, prostě situace je výrazně jiná, dramatičtě jiná, než to bylo. Mnohem horší, než to bylo v minulosti. A zde bych připomněl slova bojovnice za Španělskou republiku v době, kdy tam Franco, fašistický diktátor pozdější, kdy tam udělal proti legitimní vládě revoluci, tak ta Dolores Ibárruri, to byla stará paní, podle níž napsal Čapek svoji matku. On byl trochu inspirován právě touhle Dolores Ibárruri, protože to byla ve věku babičky a ona šla bojovat tam proti tomu zlu, proti tomu fašismu. A ona prohlásila větu, a já si ji pamatuju, jak nás to učili ve škole, je lepší zemřít v stoje, než žít v kleče. No, ano, je to tak. Takže to byla paní Dolores Ibárruri. Dneska už je naprosto neznámá veřejnost. Tak já se podívám na první dotaz, který tady přišel. Zdravím do studia, paní doktorko. Mně jako křesťanovi připadá ta vaše mesara jako čirý satanismus. Je mi to líto, byla jste v kovirismu naše světlo, ale po tom, co jste řekla, vidím černou tmu, sorry, Martin Marek. No, já se omlouvám, ale chtěla jsem nadhodit vlastně tady ty tři, jak vidím ty tři možnosti, myslím, že to snad nevidím sama, že to tak skutečně se vyvíjí a určitě Gesara se satanismem nemá vůbec nic společného, se satanismem má mnoho společného Světové ekonomické fórum, tak to jsem se snažila říct. Gesara určitě nemá, já tam nevidím jako žádné neblahé nebo nějaké zjevně neblahé se satanismem, nic společného tam nevidím. Opět opakuju, že vlastně zatím stojí lidé, kteří jsou z té východní části, to znamená Čína, Indie, Rusko, k tomu se připojuje Donald Trump, to žádní satanisté nejsou, tak možná, že jste třeba, možná jsem to neřekla dostatečně dobře nebo tak, ale to, co považuji za satanistické, je Světové ekonomické fórum a ne ty ostatní dvě linie. A tak samozřejmě, omlouvám se, že jsem vás zklamala, ale tak to je život, no. Jinak máte naprostou pravdu v tom, protože já mám materiály ze Spojených států z těch alternativních webů a už jsem o tom tady hovořil před časem, že ty špičky těch globalistů tak jsou většinou vyznávají satanismus, včetně satanských rituálů. Ano, ani se tím netají. A dokonce to i mainstream je toho plný. Přesně to je tak. Vlastně to už je úplně otevřené, takže ano. Asi to nelze nevidět. Přiznali se k tomu Clintonovi, že jo? No. A mimo jiné tam byla i součástí toho byla nedávno zemřelá královna Velké Británie Alžběta. Ano, ta byla, ta, ano. Taky, jo, takže ten satanismus, ten vládne právě v tom západním globalistickém světě, ty špičky. No, a to je právě ten rozpor, a to je vlastně i charakterizuje i ten naturel těch lidí, takže myslím, že ten pán, jak teď jste četl tu SMS-ku, tak možná asi nezachytilo, o čem jsme se tady úplně asi dneska ne. bavili. A navíc bych ještě dodal, podívejte se na západní moderní hudbu. Už já nevím, jak všechny ty styly, jak se to jmenuje. Pane Kapale, tomu nemůžete říkat hudba. No právě. Tam jsem se taky dočetl, že ten, kdo nevyznává otevřeně satanismus, včetně rituálů a včetně znaků, takže ho ten, kdo to ovládá, nepustí vůbec tak, aby byl slavný. Podívejte se Lady Gaga, Madonna.
Podívejte se a všimněte si, když byla u moci Merklová a jak to dělá většina těch západních politiků, těch nohsledů, že oni si dávají takhle ty palce k sobě a ukazovářky k sobě, když mají nějaké to focení a nějaké ty společné fotky, tak Merklová tak byla každopádně, ale on to měl i Macron a tyhle ty, a to je znak, jak jsem se dočetl, to je právě znak příslušnosti k tomu satanismu. No ano, a to je právě to, jak jsem používal to slovo, že tam vidím jako okultní symboliku, ano. Jako tady v těch, že já to vidím, je to, jako, je to tak zjevné, že se o tom dá nahlas mluvit, oni se tím vůbec netají a i to třeba, jak tam jsou ty krvavý, prostě ta řežba hrozná na té Ukrajině, a i v tom vidím prostě tady tu jejich symboliku okultní. No. Je to tak, já v podstatě, já nejsem věřící, já vždycky, když tady mám biskupy byzantského patriarchátu, tak říkám, já jsem agnostik. Já nevím, to znamená nevědoucí. Já nevím, jestli ano, nebo nevím, jestli ne. Nezatracuji ani jeden směr, nezatracuji ani nevěřící, nezatracuji ani věřící. Já se zkrátka vždycky přikloním k tomu, co je mi jako člověku nejbližší. To znamená, že já třeba se snažím, žádný z nás to nedokáže, ale snažím se žít podle slušných norem, tedy podle desatera. Jo, protože no, tak to je asi v pořádku. Já si myslím, že člověk nemusí. Já nejsem vlastně jakože věřící jenom z toho důvodu, že já absolutně nepochybuji, že stvořitel je. Já nemusím tomu věřit, já to prostě vím. Takže neumím se ani zařadit do nějaké církve nebo tak, ale to asi zase neznamená, že mě někdo bude za to nenávidět. Nejsem snad, aspoň jak tady s posluchači jsme v kontaktu poslední 3 roky, nevím, jestli jste ve mně pozorovali nějaké extrémně špatné vlastnosti. Ne. No, naopak. Já nepotřebuji být v rámci nějakého sdružení, abych se věnovala spirituální věcem. Já to prostě mám v sobě a absolutně o tom nepochybuju a jsem úplně vím, prostě přesně vím, takže nemusím ničemu věřit, nemusím někdo přesvědčit, protože já to už dávno vím. Já ne. Že stvořitel je, že tak, abych dokončila. Máme tady další SMS-ku. Dobrý večer, paní doktorko. Slyšela jsem, že Bill Gates už zase nacvičoval nějakou pandemii. Myslíte si, že na nás na podzim opět nějakou tu nákazu pustí? Děkuji za odpověď a přeji příjemný večer, píše Hanka z Prahy 11. No, paní Hanko, děkuji za dotaz. Já si myslím, že to už by byla obehraná písnička, opakovaný žert už není žert. A už je vlastně, už se mluví otevřeně o tom, že je to z laboratoře a ví se o tom, že byl nějaký event 201, kde trénovali na COVID a potom trénovali v Mnichově na nějaké konferenci na opičí neštovice. Všechno toto se ví, tak to už by bylo vlastně úplně výsměch, jako to by byl výsměch, takový políček do tváře každému. Takže myslím si, že žádný nový virus to nebude, ale mají zcela jistě, jako, kdyby chtěli, tak to může být, nevím, co, nějaké záplavy, zemětřesení, něco, různé věci se dají vymyslet. Nemusí to být zrovna infekčního původu na to, aby i ta pandemická smlouva třeba se dala použít, protože to má být, jako když je ohrožení, to nemusí být ohrožení nějakým věrem, to může být ohrožení i něčím jiným, nevím, třeba nějakého environmentálního charakteru, fyzikálního charakteru, aby ty lidi mohli zalockdownovat doma, takže to je takový jako nástroj zase toho, ty utáhnout ty šrouby brutálně. Takže ta anglosaská kobyla kope, hrozně kope, protože chcípá. Takže to asi neproběhne jen tak, ale myslím si, že to nebude virem. Nějaký nový. Za prvé a za druhé, lidi na celém světě, kteří vydrželi ten šílený nátlak a nenechali se očkovat, tak se v podstatě informují o tom, a ví to všichni normální lidi, kteří sledují to světové dění na internetu, kolik sportovců, kteří se museli nechat očkovat, tak kolik těch trénovaných zdravých sportovců náhle v mladém věku umírá na problémy se srdcem. No, a tak ještě by si člověk myslel, že jsou třeba, tak oni jsou jako mimořádné zátěži, tak jsou ještě obzvlášť vlastně takzvaně na ráně. No, ale potom kolik umělců? Ano, umělců. A ten asi, když jenom čte zprávy, tak není v takové zátěži. A stejně je těch zpráv tolik, že vlastně došlo k nějakému kolapsu v průběhu třeba, jak tam něco četl, nějaké zprávy a
spadnul na zem a už nebyl, tak to určitě není proto, že by bylo nějaké extrémní zátěži na myokard. No ale ti sportovci, tak to nelze nevidět. No a i těch zpráv je hrozně moc. Je jich hrozně moc právě. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Zerolna Opočenská, Vysoké Nový Zerou. Já vás zdravím, pan Kapal, i paní doktorku. Moc děkuju za všechno, co pro nás dělá. Sledují všude možně, kde je. A chtěla jsem jenom, co říká tomu, že teď, já teda poslouchám ještě doktora Petra Starka, a ten teď mluvil hodně o tom zdravotním fóru od 21. května do 6. června. Jak se tam mají teď odsouhlasit ty pravidla, ty nový regule, jo, tak co tomu říká, protože já si myslím, že oni strašně tlačí na pilu, protože vědí, že se jim to všechno vrtí, že ty lidi se probírají, jakoby trošičku už se to rozrůstá a že potřebují teď rychle všechno odsouhlasit, aby nám mohli právě zákonem a tímhle s tím věcma tipnout tipec. Tak jenom, co k tomu tak asi bude. No tak evidentně, tak ono to má být podepsáno až v roce 2024, ten vlastně WHO, jak má tu pandemickou dohodu, tak to má být podepsáno až 2024, ale teďkom březen, duben probíhaly nějaké jednání, kde jako dolaďovali formu té smlouvy a snaží se hrozně, ale to je v rámci toho kopání té skomírající kobily, takže to je jenom kvůli tomu, prostě chtějí ještě. To je přesně to, jak i ti amici říkají, že vůbec nechápou, že čekali, že to bude pozvolné, že ten rozpad té společnosti, že oni ho pozorovali už dlouhodobě, ty známky, náznaky toho, ale samotné je překvapilo, že to je tak, že to po těch, úplně to jsou jako, že schody, po kterých to padá dolů, to není nějaká nakloněná rovina, ale to se hroutí. No a tady ta pandemická smlouva je podobné. A to, co by bylo akorát strašně moc dobré, aby my, Česká republika, Slovensko, jak jsme vlastně ty kolonie Ameriky a toho západu, prostě vymanit se včas z tohohle, protože to je potápějící se loď. A ta naše vláda, jenom v úvozovkách můžu tomu říct, že to je vláda, to jsou vlastně škůdci, tak místo toho, aby vlastně zachraňovali tu zemi, tak ještě ji drží pořád a drží ji přivázanou tady k té potápějící se lodi a půjdeme všichni s tím. Takže všichni to vidíme, nebo všichni ne, tak hodně z nás to vidí, co se děje, množství politiků to vidí, co se děje. Takže asi nějaké přehození výhybky, aby se od tady toho vazalství Americe, Evropské unii, aby se nějaká výhybka udělala včas, tak to je extrémně důležité, protože všechno samozřejmě se dá napravit a já nevím, co, ale prostě takových škod se napáchá, že se to nebude napravovat třeba jednu generaci, ale několik. A je to přesně tak. A vy jste mi připomněla ještě jedno přirovnání, které jsem už jednou použil, ale nevím, jestli jsem to použil do rádia. Možná v nějaké diskuzi s přáteli, takže já to řeknu. My si asi připadáme, že jsme na Titaniku, který právě najel na ledovec, začíná se potápět. A tato vláda se chová přesně tak, jako ten lodní důstojník, který zamknul ty kovové dveře pasažérům třetí třídy, aby se nemohli dostat na palubu a nevznikl zmatek. Ale potom tam přiběhla ta krasavice a tou sekirou uvolnila ruce tomu krasavci, já jsem toho, jak se jmenoval, a dostali se z toho stejně ven. Takže tady máme příklad, že je to možné. Jenomže já, co jsem četl skutečný fakta o tom Titaniku, tak žádná krasavice tam nebyla. Doháje. No, tak stejně budeme doufat. Ale doufat můžeme. Bylo to hezký. Mně se ten film líbil. Tak další dotaz. Dobrý večer. Na webu Necenzurované noviny píší, že japonský profesor nějaký varuje před sekvencí genů SV40, způsobující rakovinu v covidových vakcínách. Poprosím o vysvětlení, oč vlastně jde. Děkuji a pěkný večer, píše Marian K. ze Severní Moravy. Jasně. SV40 je opičí virus, SV jako simian virus, 40 je vlastně virus, který se vyskytuje v buněčních liniích, které jsou opičího původu a ty vakcíny se vyrábějí na opičích buňkách. Takže vlastně on se tento virus může uvolnit do
takzvaného supernatantu, neboli do toho kultivačního média, ve kterém ty buňky rostou a může být sklizen společně s tou takzvanou vakcínou. Toto je ale jakože letitý problém a nevím úplně, jestli to je ten největší problém. Teď, co se týče té covidové vakcíny, tak se ukázalo, je to zpráva ne tak dlouhá, možná měsíc se to objevilo, ta publikace. Zjistili autoři, že ty vakcíny jsou masivně kontaminovány vektorem, plazmidovým vektorem, ze kterého ta kazeta mRNA byla tvořena, takže vlastně nebyly vůbec purifikovány ty takzvané vakcíny. A ta kontaminace tím dvouřetězcovým plazmidovým vektorem, ze které se to ta kazeta mRNA tvoří, tak to pravděpodobně možná bude spíš za tím nárůstem těch onkologických problémů, které teď pozorujeme, že to nebude ten SV40, který rovněž jako může mít onkogenní potenciál, ale že to bude to, že ty vakcíny jsou plné vlastně toho vektoru, který je dvouřetězcový, to znamená, že nepotřebuje reverzní transkriptázu, aby se zaintegroval, vnořil do genomu. No a jakmile se vnoří do genomu jako dvouřetězcová molekula DNA, no tak záleží, kam se vnořil, tak buď neudělá nic, nebo tu buňku zabije. Tak první varianta, že neudělá třeba nic. Druhá varianta, že se zanoří někam a tu buňku to zabije. A třetí varianta, že se třeba zanoří někam a spustí onkogenezi, protože poruší nějaké tumor supresorové geny. To je taková ta vlastně teorie onkogeneze, se kterou pracujeme od jak živa a ještě jako nebyla, jako kdyby, že není správná. No, takže problém spíš nebude SV40, ten virus náhodně uvolnivší se do supernatantu, ale spíš ta masivní kontaminace tím dvouřetězcovým plazmidovým vektorem, ze kterého ta kazeta in vitro měla být tvořena. Takže správně, pokud by to byla vakcína a ne nějaké bahno, které mělo evidentně jiné záměry než léčit, tak správně to měli prostě odpurifikovat a měla to být jenom mRNA a nikoli kontaminovaná tím plazmidem. To je vlastně jako hrubá nedostatečnost toho standardního operačního postupu výroby tady těch šťáv. Paní doktorko, a teď jste mi připomněla jednu věc. Já jsem měl rád muziku Františka Nedvěda a Honzy Nedvěda a už asi tady pouštíme. Byl jsem na jejich fantastickém koncertu na Strahově kdysi. A Franta mi dostal rakovinu a potom hlásil, že ji vyléčil, že rakovina je pryč a nechal se hrdě ze strachu před onemocněním COVID očkovat. Nechal se očkovat dvakrát, no a pak se mu udělalo zlé, musel do nemocnice a já jsem si přečetl na nějakém bulváru, že se obává, aby neprosvihl termín třetího očkování proti COVIDu, že pod tím pobytem v nemocnici, jenomže to se mu rozběhla ta rakovina, která měla být utlumená, tak rychle, že on tam na ní zemřel. No, vlastně pozorují se takzvané turbo, začal se tomu říkat turbo. Ano, to ano, není žádný jako medicínský termín, to je taková vlastně hantýrka, která vzniká teď v souvislosti s těmi vakcínami, takzvanými proti covidu. Turbonádory znamená, že se z plného zdraví objeví nádor metastazující nebo prostě pacient, který byl dobře v remisi, to znamená zaléčen, bezpříznakový, tak najednou se to zase rozjelo dramaticky, rychle, neočekávaně rychle, takže toto jsou věci, které se teď pozorují a pokud by to bylo tím, že se skutečně zaintegroval nějaký kus toho expresního vektoru, ze kterého ta vakcína měla být tvořena, nebo ta mRNA kazeta měla být tvořena, tak to je jako šlendrián jako nejvyššího zrna tohle. A nebo úmysl. No, a nebo úmysl, ano. Tak, protože jsme už tady hovořili o té zlaté miliardě, že jo? A on se tím ani Bill Gates, který je zatím netajil, že je potřeba snížit populaci na planetě, protože je přelidněná. Jasně, to už římský klub to měl. Ano, ano. Myslel římský klub, a to je kdy to 1950, 60, 60 asi 62. No, to už je daleko. No. A to asi řekli nahlas, takže ta myšlenka zcela jistě je trvalejšího charakteru. Přesně, a ještě tak bude sáhat do větší historie. Ano, ale my jsme to jenom nevěděli v té době. No. Tak jdeme dál. Dobrý večer vám i skvělé paní doktorce Pekové. Ráda poslouchám ohledně covidu i slovanství. Západní svět se mi totálně zhnusil, o USA už nemůžu ani slyšet. Doktor Vajíčko četl v ranních zprávách článek jakéhosi Grázla Šafra, kde vyzýval ke zbourání všech podniků rudoarmějců.
To je hnus, ať už tohle skončí. A tito lumpové sedí za katrem. Moc vás zdravím, Blanka T. z Brna. No, tak jestli můžu jenom k tomu, vlastně teď je hrozně důležité, aby se nezačalo jako paušalizovat a že něco je špatné, něco je dobré. Prostě žádné tady ty bipolární myšlenky nejsou dobré. I v Americe, jako bohužel je tam velká skupina lidí a i politiku a ta atmosféra ve společnosti je destruktivní, ale je tam hromada úplně úžasných lidí a třeba já hrozně ráda poslouchám jejich alternativu a to jsou prostě miláčkové, to jsou kluci skvělí a oni reprezentují rovněž jako signifikantní proporci té země, takže není možné, že Amerika je celá hnusná, to ne, jsou tam jako šílené myšlenky, třeba ten transgender a prostě ti všelijací prostě předělaný a chodí do těch škol a chodí do tříd a těm malým dětem dělají z hlavy z mozku bramboračku a v 7 letech se může rozhodnout, že nechce být kluk, ale holčička prostě a jdou a jsou tam kliniky, které normálně uříznou těm dětem genitály, že to zní tak hrozně, ale prostě to, a říkají tomu gender affirming surgery, jakože chirurgický zákrok, který upevní výběr pohlaví, no bodeď. No a to normálně udělá doktor, normálně nemocnice. Strašně. Postnu je třeba jedna taková klinika, která to jakože dělá. Takže toto, jako, a už jdou proti svým vlastním dětem, takže tam jakmile jde společnost proti svým vlastním dětem, no to už je úplně, to už ta spirála jde dolů. To, no, je, no, to je jako, konec, jasně, ano. No takže, ale je tam hromada lidí, kteří jsou proti tomu jasně postavený, takže ti to budou asi Ameriku budovat zase Make America Great Again, tak to budou ti, co budou tohle zase budovat z nuly, ale asi se budou muset zbavit tady těch parazitů, co jim to tam prostě likvidují. No. Stejně jako my tady. Ano, ano. Tak máme další telefonát, pak se k tomu ještě paní Brance T. vrátím. Dobrý večer, nemůžete hovořit. Tak je tam ticho. Někdo zřejmě poslouchá v rádiu, kde je zpoždění, tak já to se vrátím k té paní předešlé Brance T. Ano, pan Šafr tam, já jsem to četl dneska taky, že tady hyzdí českou krajinu pomníky rudoarmějců a že nás osvobodili Vlasovci a Praha sama, a že kdyby nebylo Vlasovců, takže by mnozí z těch, kteří nyní na ně nadávají, tady nebyli, protože by se ani nenarodili. Tak jenom, jak jsou historická fakta. Vlasovci, jak říkal prasostarosta z Reporiec, tak tady vůbec žádný Vlasov nebyl, tady byl Buňačenko a ten si chtěl vykoupit u Pražanů při povstání volný průběh a chtěl si udělat alibi kvůli amíkům, tak bojovali celkem 7 hodin. 12 hodin byli nasazeni a z toho bojovali 7 hodin. Pražané bojovali 5 dní. A pak, když nedostali ten příslib, tak táhli násilně k Američanům a mezi tím tam vyvraždili spoustu lidí ve 2 vesnicích na té cestě. A byly to takové zrůdy, že přišli do opravdu, se dostali Američanům do zajetí, ale Američani všechny Vlasovce štando péde poslali na sovětskou stranu, protože tvrdili, že jsou to dvojnásobní zrádci. Nejdříve zradili svou zemi, bojovali za novou zemi, za hitlerovské Německo a zradili ho taky. Takže ti rudoarmějci, který jsou tady ty pomníky, tak těch tady padlo 146 tisíc, aby nás osvobodili. Vlasovci zabili víc českých lidí na své cestě, než zabili Němcům, kteří tady se jim dostali do cesty. No, myslím si, že je na čase, aby tady ti, co se tady tablují jako, nebo prezentují jako, já nevím, arbitři v pravdivosti a jsou to politikové a tak, aby prostě přestali ztrácet soudnost a nepřekrucovali věci, které jsou jasně doložitelné. A kdyby to byla nějaká historie 400 tisíc let před naším letopočtem, tak chápu, že by tady byl nějaký prostor na nějaké manévrování, ale to je prostě v podstatě bezprostřední historie a je tady 1001 důkaz a filmové záběry a všechno možné, takže vlastně by stačilo, no, by nějaký normální historik, ale to chtělo, aby i normální lékař řekl, že se nemá
ta vakcína tlačit lidem přes koleno, Ano, ano. aby každý jeden normální, aby svůj obor obhájil, aby řekl, kde je ta pravda. Takže zase se jenom vracíme k tomu, že ten stromeček, jak je ohlej tou korunkou až k zemi. Prostě je potřeba, aby se ty stromečky každý jeden narovnal, držel tvar a teďko je na čase asi, aby vystoupil prostě nějaký historik, který nebude se chvět o to, že by přišel o nějaký svůj akademický post, kdyby řekl, jak to skutečně bylo, doložil by to informacemi, které vždycky byly dostupné, ještě jsme se to učili na základní škole, stačí si vezme si učebnici prostě historie nebo dějepisu nebo co, jak se to jmenovalo, takže nemusí nikam daleko šát, jenom aby přestali tady ti podivní jedinci, jako třeba ten podivný jedinec z těch řeporí, aby přestali, tak může asi něco říkat, tak má pusu, tak ta pusa mluví, ale neměli by mu dávat vůbec žádný prostor, tak, vůbec ne to někde někam psát. Ano, je to tak, dobře to říkáte. A navíc mě to říkali moji rodiče, kteří to zažívali na vlastní kůži. Můj táta byl Pražák, tak mi vyprávěl a prožil celé pražské povstání. A byl tam i na barikádách, tak vím, jak to všechno bylo. A to táta by přesně neříkal něco jiného. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Tak můžete hovořit. Prosím vás, neposlouchejte v rádiu, poslouchejte telefon. Rádio má zpoždění. Zase někdo neumí telefonovat do rádia. Každé rádio na celém světě má 20 až 30 vteřin zpoždění elektronické. Televize totéž. Takže když zavoláte do rádia, vypněte si zvuk v rádiu a poslouchejte, až se uslyšíte, až vás svému v telefonu. Tak jdeme dál. Paní doktorko, to je taky na vás. Dobrý večer. Asi týden zpátky zveřejnil anglický doktor John Campbell studie, že cannabidiol CBD nebo CBD má prokázané antivirové účinky zejména na COVID. Musí být čistý CBD zejména bez THC, který by účinky CBD zmařil. A ještě malá přesmyčka pro zasmání. Parketa Mekarová Adamová. Děkuji, Dan z Olomouce. Tak to poslední bylo vtipné. Ano. A co se týče tady toho CBD, tak nevím, je to možné, že má antivirové účinky, je to možné, jako má hromadu různých indikací v medicíně, třeba v veterinární medicíně se používá hodně. Je to určitě blahodárná bylinka, ale ani nemám žádné vlastní zkušenosti s tím, ani neumím tady na to reagovat, omlouvám se. Tak a mám tady dotaz úplně z jiného ranku, jestli to budete vidět. Paní doktorko, dobrý večer. Nedávno na Slovensku totálně zlikvidovali člověka, který pěstoval marihuanu a vyráběl z ní masti, které pomáhaly lidem. Myslíte si, že masti z marihuany mohou být považovány za drogu? Ptá se posluchačka Martina. To nevím, myslím, že asi záleží na obsahu, kolik tam toho je, ale normálně se masti z marihuany prodávají. Vím, i v Praze jsem chodila na sídlišti Stodůlky vedle takového obchůdku, který to prodával. Neměla jsem nikdy pocit, že je to něco nezákonného, ale asi záleží, jak je to procentuálně v tom, kolik je tam toho obsaženého, než to třeba z nějaké kategorie nezajímavého pro úřady spadne do kategorie zajímavého. Tak já jsem tam to taky četl na tom slovenském tisku, tenhle ten případ. A on ten člověk zaprvé byl zatčen, odsouzen, propadl mu majetek, protože on byl trestán za pěstování a přechovávání té marihuany a měli tam hodně. Aha, takže množství větší než malé. No, jo, ano, množství větší než malé. No ale jestli z toho vyráběl masti. Na druhou stranu, možná z toho vyráběl nejenom masti. Nejenom, ano, přesně tak. Člověk u toho nebyl. Ale zase vám řeknu, paní doktorko, jednu věc. Moje spolužačka z gymnázia, dneska už je to taky stará paní, tak měla problémy se zlučníkem a někdo, nějaký léčitel, já teda na těm léčitelům moc nevěřím, ale ten jí poradil, aby si vařila čaj z marihuany. Tak ona si na zahrádce pěstovala marihuanu, sklidila jednu rostlinku marihuany, vařila si z toho čaj, pro další rok další jednu květinku, no tak oni jsou to pěkný potvory veliký. A ona mi tvrdila, že se jí ty žaludeční žlučníkové problémy
totálně ztratili. No, já jsem si pán Bůh zaplat za to. Tak já, to je dobře. Já jsem si říkal, jestli to nefungovalo jako placebo. No tak ono, já si myslím, že asi tam nějaký efekt byl, možná nějaké třeba spazmolitikum, že potom nějaký kamínek, který tam třeba někde blokoval, tak opustil ten žlučník, pokud byl menší, nebo ve žlučovodech. Myslím, že má nějaké spazmolitické účinky, že jako rozpouští křeč, tak třeba, no hele, vždycky je důležité, že to zabralo a rozhodně se to používá a veterinární medicína to používá, takže a veterinární medicína je taková ještě věda nevykastrovaná a pěkná a skutečně jde o zdraví toho pacienta, takže hromada věcí, které se používají třeba ve veterině, jsou velice inspirativní pro humánní medicínu a já, jak se pohybuju v té veterinární, tak tam jako ráda do toho šahám, takže do jejich portfolia, takže je to možné, že to takhle dobře pomohlo. A já jenom dodám, paní doktorko, že do roku 1962 bylo indické konopí zařazeno mezi léčivky. A v roce 1962 se zjistilo, že z toho někteří lidé jako fetujou, tak se to rázem zvyškrtlo z léčivek a dalo se to do zakázaných drog. No, to je rozdíl mezi použitím a zneužitím. Ano, přesně tak. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Krušnohorec, Jarda Teplice. Já bych se chtěl paní doktorky zeptat, jestli má nějaký povědomí o snaze těch šmejdů dostat do nás to svinstvo jinými cestami, než zrovna očkování. Například v potravinách a teďko se objevil nedávno nějaký nosní sprej, jestli ano, to má ano, nějaké ano, vyšší ano. Informace. Jo, položím a budu poslouchat. Děkuji. Díky, naschledanou. Jo, děkuji za dotaz. Nemám žádné ověřené informace, mluví se o tom hodně, že, ale já nevím, jestli to je na úrovni strašení, aby člověka drželi ještě pořád takovém tom tvůrčím takzvaně napětí, anebo to je jako nějaká pravda v tom fakt, že pokud by to bylo v potravinách, no tak jak by se to, v Lidlu je takové množství různých potravin, že pokud by se to do všeho dalo, no tak to asi ani není možné, aby se to, takže může to, pokud by to dávalo do potravin, tak by to bylo v něčem, co každý konzumuje a se to používá víc, tak nevím, prostě chleba, mléko, nějaké cosi, ale pokud by to byly i nějaké mRNA, nebo nevím, nějaké proteiny, nebo cosi, tak věci, když uvaříte, no tak, nebo jak se mluví o tom, že v Americe dávají tomu skotu ty mRNA vakcíny a se bojí, že v tom hovězí mase třeba bude mRNA, nevím, mRNA je prostě fragilní, křehká molekula, to mnoho nevydrží, takže pokud to uvaříte, tak to musí být v pohodě, takže asi nejíst nějaké syrové věci z neznámého původu, já nevím, mně to skoro přijde, že to snad není možné, aby to dávali do nějakého jídla, protože jak vás donutí, abyste jedl tento druh sušenek, do kterého to oni dali, když vy ty sušenky nekupujete a nemáte rád. Musel by to být do něčeho, co jedí nebo pijí všichni a co je taková věc. A ještě, aby to bylo stabilní. No já si myslím, že je nejdůležitější se nachystat, jakože aby člověk měl svoje nějaké věci, svoje zdroje, a aby nebyl překvapen. A jakmile se to stane, že by něco takového udělali, no tak to už jsou potom synem a dcerou smrti všichni, co to udělají, to už by bylo jakože přes čáru. No a už je někdo odchytí, to je asi jasná zpráva. No a aby člověk jako nebyl odkázaný na to, že si musí jít koupit do toho Lidlu věci, že nejlepší je fakt jako jak říkal, já jsem byla jednou v Moldávii a tam mě jeden člověk říkal, nejlepší je to od babušky na dírevně. Takže od babičky z vesnice si koupit vajíčka, slepit si maso, prostě najít si nějaký zdroj, nějakého rozumného, nějaký trh hospodářský, nebo já nevím, chodit na nějaké tady ty trhy a kupovat, prostě nekupovat ty procesované a divně skladované a dlouhodobě skladované potraviny tady z těch řetězců. A teď se navíc zaregistrovala, že už na to reaguje i trh a vznikají nějaké obchůdky na Moravě, to je v nějaké vesnice, zapomněla jsem jméno, tak tam prodávají prostě věci, které jsou dokonce ještě levnější než v těch řetězcích a dodávají to tam místní zemědělci a místní hospodáři. Takže udělat takovéhle jako kdyby komunitní nějaké, nebo najít si, už jsou, prostě jsou dostupné a najít ano, si zdroj toho jídla. Nemusím si nakoupit, já nevím, toho plnou tašku a stejně to třeba nesním, ale koupit si jako míň, ale kvalitní. Aspoň po nějakou dobu, než bude jasno. No. Tak poslední SMS-ku přečtu, protože se nám krátí čas, nebo už vypršel. Zdravím. Nevím, jak to je na Slovensku, ale u nás k tomu je ještě paragraf. Jmenuje se manipulace s drogou. Marihuana je opravdu léčivá. Kamarád vyléčil otci lupénku.
dělal mu silný vývar z listů do koupele a po 3 měsících zůstaly jen menší ložiska a ty řešili přikládáním listů na ložiska a obvaz. Do roka lupenka zmizela, píše Aleš Maurer. Jo, jasně, na lupenku se to používá a důležité je jenom to, asi jak jsme říkali, rozdíl mezi použitím a zneužitím, aby člověk se v té lázni nelečil si jenom kožní lupenku, ale potom, aby nevypil všech 30 litrů vody toho vývaru, tak jenom asi o to jde. A nebo aby si z toho nebalil cigára. A nebo. Takže, paní doktorko, skvělej pořad, co se děkuju vám za něj, bohužel skončil. Já vám děkuji za pozvání. Já si to vždycky tak moc užiju, tak doufám, že my i posluchači. My taky. Děkuji našim posluchačům, že nám tady psali. Na další otázky už nezbyl čas, ale za nějaký čas zase se paní ozvu, doktorce ozvu a zase si popovídáme, až bude něco nového. Takže teďka vám přeju, aby vám všechno na zahrádce rostlo. Děkuji. Aby vám to nesežrali ty strašlivý slimejší. No a ještě jednu radu, představte si, že my, když jsme si byli pro ty kuřice, tak ten pán, co tam je tam vypěstoval, náš posluchač, tak on proti těm slimákům má ty indický běžce, který jediný to žerou, takový ty kachny, jo. No to jsou takový zvláštní kachny, který jsem neviděl nikdy. A poprvé jsem vypoznal, proč se to jmenuje běžec. Že to je indický, to nevím, teda to byl z Děčína, tyhle ty běžci. Ale běží to teda opravdu strašlivě rychle a když tam ta jedna kachna objevila slimáka a zakejhala, no tak ty ostatní tam vozlom krk běželi. Moc se mi líbily ty indický běžci. Tak to bude další přírůstek do vaší rodiny. No, určitě ne. Tak jo, mějte se moc hezky a děkuji, že jste si na nás udělala čas. Já moc krát děkuji a všichni zdravím. A dobrou noc. Přijde. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to byla opět skvělá paní doktorka Peková a já jenom upozorňuji, že zítra v úterý od 19 hodin jsem domluven s panem Jindřichem Reichlem na pořadu, takže si to nenechte ujít, protože mám na něj nějaké otázky, které zajímají nejenom mě, ale i vás, takže to bude zítra od 19 hodin. Ode mne ze studia Beta je to všechno, já se s vámi loučím a předávám studio, teda vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mne všechno, dobrou noc.